Výstavě Betlému Jiřího Knapovského jsou věnovány dvě místnosti od stecké Hernychovy vily. Hned u vstupu do jedné z nich vás ohromí čtyřmetrový vánoční Betlém z 80. let 20. století. V té další se nachází čtyři Betlémy, které jsou záměrně nainstalovány ve směru hodinových ručiček. Ten první je vánoční, druhý tříkrálový, třetí hromniční a čtvrtý postní. Někdy se nesprávně nazývá i velikonoční a je potřeba říct, že tyto poslední dva Betlémy by se správně neměly ani nazývat Betlémy ale třeba výjevy ze života Krista, protože už se ve městě Betlémě neodehrávají. K vidění je celkem 18 kompletních Betlémů. Jiří Knapovský stojí i za ilustracemi třech ročníků ústeckého zpravodaje. Součástí výstavy jsou rovněž fotografie rodiny Knapovských. Jiří Knapovský se věnoval také ochotnickému divadlu. Vzorem byl jeho tatínek František, od kterého zálibu v malbě Betlému převzal. Přestože se v případě Jiřího jednalo o moderního autora, tvořil tradičním způsobem. Se jedná... O minimální jednoho z nejvýznamnějších, nebo dokonce nejvýznamnějšího orlickou-usteckého betlémáře. O jeho práci projevila zájem také herečka a zpěvačka Pavlína Filipovská. Muzeum návštěvníkům zpřístupnilo i stálou expozici lidových malovaných betlémů s téměř 6-metrovým vánočním betlémem. Můžeme nalákat na pohyblivý betlém, který zaujme určitě nejenom děti, ale i dospělé a opravdu je tam velká část figur pohyblivých, pohybuje se tam i vodní mlín, větrný mlín. Výstavu si můžete prohlédnout do neděle 16. ledna. O Vánocích je muzeum otevřeno každý den mimo pondělky štědrého dnes. Silvestra a 1. ledna nového roku. Hala Hernichovi Vily po dobu čtyř prosincových dní hostila také vánoční výstavu od steckého oblastního spolku Českého červeného kříže. Vystavovali tady děti z mateřských, základních a speciální školy z ústí na Torlicí. Všechny ty výrobky v podstatě vytvářely v předvánočním čase. Své vánoční výtvory představila například mateřská škola Klubíčko, pod lesem či školka na výsluní. Šikovnost předvedli také klienti místního stacionáře nebo domova důchodců. Na ty výstavce už ty výrobky doopravdy jenom prezentovali a, a měli za cíl navodit takovou tu vánoční atmosféru a toho adventu a, a vůbec svátku, který si blíží. V ruku k dílu přidali i členové místního Červeného kříže, kteří přispěli vánočními stromy či dřevěným vyřezávaným betlémem.